srdečně zvu na vernisáž výstavy, která se nazývá Klan a jedná se o představení čtveřice výtvarníků združených kolem Stanislava Diviše. Dalšími zúčastněnými jsou Aldin Popája, Karel Štědrý a David Hanwald. Společně tedy tvoří skupinu Klan. A čtvrteční vernisáž, která bude zahájena v 5 hodin, je výjimečná tím, že ta skupina zde vystoupí poprvé a v Chrudimi se tak stane jakési ustanovení nově fungující skupiny Klan. Vernisáž začíná v 17 hodin a kromě ustanovení skupiny Klan se setkáte ještě s drobným občerstvením, na které vás srdečně zveme. Skupina Klan je složená ze 4 výtvarníků a je to skupina mezigenerační. Stanislav Diviš je z nich nejstarší a je to člen slavné skupiny Tvrdohlavých a pedagog, bývalý pedagog z Vysoké školy umělecko-průmyslové. A ostatní autoři jsou vlastně jeho bývalými žáky a Aldin Popája jeho bývalým asistentem. Takže skupina je skutečně strukturována tak, že obsahuje 2 generace.